Tak, proč jsi chtěl jen tak Fazmu najednou? Protože Fazmu všichni milujeme. Úplně nejvíc. Jako z architektky... Ty vole, nevím ani mluvit, architekt... Ty vole, máš prášek, vole. Tak to hodně tweakuje, ty byť. Jako chci říct, že to máme stavět rovně, vole, nám. Filo, dostal jsi to. Co to do prdele je? Tak hodně štěstí hledání ducha. Co to je za dům? Péčkem mluvíš to. To vysílik. Ty vole, já nejsem na takový technologie zvyklý. Z těho věcí máme tady Blood Moon event. Tak to jsem fakt nadšený. Ty vole, hele, mluv na mě česky, nebo ty vole... Nemluv jak ten krpo, co vole, udělal tu vysílačku, ty kokot. Dost tu rumku? Co? Jo, našel. Já na tebe mluvím, ne, že hej, našel si rumku a najednou slyším event, tak asi jo. Nemoc. Tady lidi spink. Stýlá, konec útoku je už. No, vidím, no. Ty nezměnám místnost náhodou? Lehce? Ne. Protože by vyšla úplně o někud jinut, vole. Čuka. Ty seš hnusná, ty vole. Jo, 20 stupňů, tak to asi to... A tu je? A 7, aha. Někde tady. V té místnosti, jak jsem? Útok, počkej. Uhni. Halo. Podle mě je to Banshee. Ale máme Twins, kamaráde. Jak jako Twins? Koukni se na tu velkou čáru, co máš nahoře. Vidíš ji trošku kurvt? U sedmičky? To není u sedmičky, vole, to je u 5. Jedno, ale je to Twins, vole. Já mám pocit, že to je Banshee. Tak si řekni Banshee, ale jako... Jako? Tady vidím kurva. Jako, jenom kvůli tady malinký lajničce. Je to podle tebe Twins. Ne kvůli ten na ten nahoře, vole, tak ona je prostě dokola, vole. Jak jako dokola? Tyba, ti říkám, že to je Banshee, ne, more? Samozřejmě, já jsem věděl, že to je Banshee. To byl. Co to ztratil, kámo, ty skilly, vole, to je na nic. Já si vidím jednu lineu, vole, na monitoru. A to Banshee. To je co jinýho. Ty vole, dost.
Mně se toto nelíbí. Ty vole. Může si to nevyužít, aktivita jako. Pičo, 3 kolka, jdeme se brát. No počkej. Bych možná mohl jako nahodit pojistky první. Čeho jsi to myslíš už? Ne, já teprve nahadzuju pojistky. No, ve sklepě. Ve sklepě hovno, v tom garáži. Tak děkuju. Jde. Oni jsou tady schovaný, tyhle. To už máme rušnuto. Nevím úplně piču. To jsem byl já, nebo je? Co to do prdele? Pěkně druhé patro. Já ho zabiju. Ty však je to tady, ty degeš. Nemám teploměrné. Jo, by the way, sanita se ti dává dolů. Hodně rychle, máš už podpade. No, já jsem chladnokrevný muž, to se fitne. Máš uvečko, jo? Dole. No. O, píše. No, takže nemáme tady uvečko, jo? Ty tak já jsem zapomněl. Chlapec už má Alzheimer, no. To je těžký s ním. Ho, Já nevím, že museli brát uvečko, bo tady jenom jedno. to už máme tu nějakou zimu, hele, 0,2. Tak to máme jako to jenom zimu, mrazivé ty platy. Pane, já myslím, že už asi možná vím, kdo to bude. Jo? Pan Morboy. Mluvil jsi s ním? V nedávné době? Nevím. No. On tweakuje. Ty vole! What the fuck? Co to být? Už to je debil. Já nevím, kdo to je. Že ne? A tam... že prý byl...